Ahoj lidi, tady Lukáš a já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu se zahrajeme hru, která se jmenuje Beam & G Drive. Video z této hry jsem viděl u Vedryho na kanále. Pecka, zdravím všechny diváky Lukis Videos. Dejte mu klidně odběr, ale merch kupujte můj, díky, čus. Docela se mi to líbilo, tak jsem si říkal, že z toho taky natočím nějaký videjko. Každopádně Vedryho videa z této hry budou dole v popisku. Dobře, dáme tady play. Můžete tady jako plnit nějaký mise a questy a tady tyhle ty věci. Pak tady máte nějaké věci, nějaký závody a tohle. Ale pak tady máte volnou jízdu a to si myslím, že je ta největší sranda, co je tady v té hře. Jinak tohle video ještě natáčím, facecam natáčím normální kamerou, jako tou outdoorovou. A zvuk nahrávám normálně přes mikrofon, ale obraz tady jako ze hry nahrávám přes Nvidia Shadowplay, protože OBSko mi trochu blblo, tak jsem si řekl, že to udělám takhle. OK, tohle je naše auto a můžeme jet. Samozřejmě tuhle tu hru hraju na volantu. Tady té hře můžete jakýkoliv auto kompletně zničit. Jsou tady fakt hodně dobře udělané ty kolezní modely těch aut. Tak, jedem. Sakryš. Prásk. A už se nezajezdíte, už končíte. Dobře. Tyhle ty hře je strašně moc funkcí. Například si můžete hrát s gravitací, když dáte tady ten mráček, tady máte gravitaci nulovou, Zemi, Měsíc, Mars a Slunce. To je dobrý. Schválně počkat, já se respawnu. Teď máme kterou gravitaci? Teď máme asi gravitaci Země. Tak zkusíme se dát gravitaci Měsíce. To nejede. Skoro nejede lidi. Oh! Do týhle hry je spousta modů na nějaký auta a stroje a mapy. Tohle to je třeba modová mapa. Ne, stůj! To se nedá ovládat, když mám tu jinou gravitaci. Počkej. Dělej a dáme si Slunce. Tak nic, tak už se to nepovedlo. Zemi. Tak, počkej, já něco zkusím. Tohle je poslední věc, co zkusíme tady s těma nárazama, jako tady na té mapě a v tuhle tu chvíli. Samozřejmě pak se k gravitaci určitě budeme vracet. Dělej. Bum. OK, dobře, dáme gravitaci Země a budeme pokračovat. Dobře, sjedem dolů a zkusíme tady nějaký překážky, co tady jsou. Prásk. Do háje. Ale dobré, tak já to respawnu to auto a můžeme jet... Můžeme jet někde se projet třeba tady nahoru. Fakt jako můžete si tady hrát třeba s tím ovzduším a takhle, jo. Je to fakt docela dobrý, jak jsem si říkal, proč to nenatočit nějaký video. Tak jo. Pak jsem tady viděl nějaký takový testovací věce na té mapě, když jsme jeli dolů. Jo, tohle. Jest, to jsme přeskočili. Tak jo. Ne! Do háje. Super. Dobře, pojďme si zkusit dát nějaký trošku jiný auto, než tenhle ten pick-up. OK, tak jsem docela zvědavej. Tak jdem něco skočit. Vydržel jak nic. Cože? Ten to vydrží mnohem méně, než jsem čekal. Ten monster truck. Proč je tak křehkej? Tak pojďme přeskočit třeba tohle. OK, to dal jak nic.
Co? To je tak lehce zničitelný. Ale furt to jede. To furt jede, smí se furt najezdit. Ale furt to má jedno kolo, furt se to může nějak pohybovat. OK, tak teď už to definitivně nejede. Čím to bude? OK, můžeme respawnout a můžeme jet znova. On to fakt vydrží docela málo. Dobře, tak pojďme zkusit nějakou jinou mapu. Tak, teďkon jsme tady na mapě, kde jsou jako všemožné testovací věci. Je to nějaká jakoby arena. Tak. Zkusíme tady skočit něco, třeba tohle. OK, toto zvládlo celkem v pohodě. A teď pojďme dolů. Zvládlo ještě líp. Já myslím, že tady se určitě většina z nás shodne, že jedno auto je na tady tuhletu mapu jako dělaný. Já jenom něco skočím a hned si ho ukážem. OK, tak to už toho už odneslo. OK, jdeme si ukázat to auto, které je na tuhle mapu jako dělané. OK, myslím si, že se všichni shodneme, že to je tohle. Tohle to auto si myslím, že obstojí všechno. Třeba tohle. OK, kapota, to je v pohodě. Ale vydrží to fakt mnohem méně, než jsem si myslel. Ne! To fakt vydrží málo. Zkusíme proskočit tím ohnivým kolem. Do háje. Zkusíme se předtím nerozsekat. OK. Tak jsem zdravej. Tak jedem. Jedem! Jsme minuli, ach jo. Počkej, tak zkusíme nějaký jiný auto, které nebude tak velké, aby se tam 100% trefilo. OK, zkusíme tohleto auto, které si myslím, že by to mohlo zvládnout docela dobře. Je to normální sériovka, ale tak... OK, tak tohle to nevyjede, ale to nevadí. Myslím, že to je bávo, ale... Nebo nevím, jestli to je bávo, ale možná, že to je bávo. OK, tak to zkus. Jo. Baby, jak nic. O, ne, trošku máme podsuchaný plechy. OK, jo, počkat, teď mě zajímá, jestli to projede tohleto kolo. Tohleto obří kolo, ou, to jinak drifty. Hej, jeď. Tak jo, jedem. Tak, pojď. Jo, cože? Co to? Aha! Tím máme skočit do toho dělat. To se zbláznil, ne? Ten vývojář ty mapy. My máme tam jakoby z toho vyjet a skočit do toho druhého. No tak to si dělá, to se nám bude. OK, zkusíme zajet do toho druhého, jo? To si myslím, že bude jednodušší. Tak. Jo, to dáme úplně v pohodě. To jsme dali v pohodě. OK, tady máme něco dalšího. Jo, aha. Tady zase máme něco dalšího, aha. Počkat. Jo, já už vím, co to je. To musíme jakoby, jo, takhle. To je něco trochu jinýho, že vlastně budeme jezdit furt dokola. Až se nám z toho zatočí hlava. Jedem. Kurně. Aha, tak to není tak hrozné, jak jsem čekal. Aha, dobře, tak to už je horší. Dobře. Zkusíme nějaký ještě další překážky na tady té mapě a pak asi půjdeme jinam. Tohle mě zajímá. Tak, vyskoč! A jdem zpátky. Máme trošku pokřivaný kola, koukám. Ale to nevadí. Čekal jsem, že to bude horší. To se nedá zatáčet absolutně. Ajaj. Dobře, jdeme na nějaký jiný místo. OK, jsme na furt vlastně ty stejné mapy, akorát je to jiný místo.
Skoro bych to nepoznal, že je to úplně ta stejná mapa. Dobře, jsme teďkon tady. Jmenuje se to High Striker, je to o tom, jak vysoko asi dojedeme. Jo, je to o tom, jak vysoko dojedeme, takže jedem. Tak se rozjedem pořádně a pouštím. Tak kam dojedem? 80 metrů, to není špatný, čekal jsem to horší s tímhletím autem. OK, zkusíme nějaký další auta. OK, jsem zvědavý, jak daleko doletí tohle. Tohle by mělo být asi to nejvýkonnější drag race auto, co tady je. Jakoby závodní auto. OK, tak jsem zvědavý. 150 jedem. Pouštím maximum. Je to tam. Máme maximum. OK, auto je celkem zničený, ale to nevadí. To je o tom, že musíme se odrazit a musíme doletět co nejdál. Tak. Nevím, na kolik se dostaneme. Tak, pouštím. Schválně, jak daleko doletíme. Skoro, nevím, nějakých 350, myslím. Pak tady máme písek, který nás zastaví a pak je tam ještě dál bazének, do kterého my jsme nedoletěli. OK, jdeme vyzkoušet nějaký další auta. OK, jsem zvědavý, jak daleko doletí tohle. Je to autobus s turbama na zádech, jo, tak to bude šílenost. Tak. Tak, dáme turba. A jedem. OK, motor to nedává. OK, jsme na 200, motor se vypl. A letíme někam úplně dál. Jak daleko jsme to mohli doletět? 600 metrů? Asi jo. Jo, ona se na chvilku vypla kamera, ale vy jste to asi nezaregistrovali, protože já to mám nastavené, že ona se vypne a hned se zapne. Jako pokud to neudělám já, pokud se vypne automaticky, tak to jsem podělal. Dobrý, zatím to ještě jede. Jedem! Nebo spíš letíme. Motor je samozřejmě opět v haji. OK. Jetpacky nebo spíš ty rakety jsme odletěli a jsme v bazénku. Hlasíme oheň. Super. Dobře, zkusíme zase nějaký další auto. OK, jsem zvědavý, jak daleko doletí tohle. Ten zvuk, cože? A vidíte to? To je neovladatelný, cože? Děláte se srandu a jsme mrtví. Prásk. Super. OK, tak z formulí asi nikam nedoletíme. Tak zkusíme něco dalšího. Jsem zvědavý, jak daleko doletí tohle. Obrněný transportér. Jsem zvědavý, jak rychle to vůbec pojede. Ale předpokládám, že to asi vydrží úplně všechno. Předpokládám, že to vydrží hodně, takhle. No tak teď jsem zvědavej. Nějakých 200? To není špatný. Ani se tomu nestalo. Ne, já nechci do vody, já nechci do vody. Hele, na to, že se tomu nic nestalo, tak je to dobrý. OK, jsem zvědavej, jak daleko doletí tohle. Jinak to vedle toho si nevšímejte, jo? To já jsem dal blbě spawn lokaci. Takže se mi to spawnlo vedle toho. Monster trucku, dobře, tak jsem zvědavý, kam doletí tohle. Nebo jak daleko spíš. OK. OK. Jako čekal jsem, že to pojede asi míň, ale dobrý. A jaj, motor se přehřívá. Za chvilku se nám vypne úplně. OK, kam doletí? 250, super. A není to s tím nakladákem tak hrozný. A jdeme se vykoupat, jej! Co? Ten je úplně totálně rozbitej. A OK, a už nám to hoří. Už nám to hoří. OK, tahle mapa je sice jako modifikace, ale vypadá fakt dobře. Je to mapa, kde jsou různý jakoby věci na skákání aut, na crashe aut a tak podobně. OK. A zkusíme tady nějaký věcičky, nějaký experimenty s tím, s tady tím autem, i když předpokládám, že
tohle auto toho moc nevydrží a budeme muset spavnout nějaký další. A je to fakt obrovská mapa. Ok, tak toto přežilo úplně v pohodě. Ok, v pohodě, zatím tomu nic není. A dojedeme si tady. Sakryš, tak to už to nevydrželo. Ok, jdem si spavnout něco zajímavějšího. Ok, tak jsem zvědavej, co provede Jeep. Ten zvuk, cože? Tak. Tady jsou nějaký jenom výstupky, tak to by mělo projet úplně v pohodě. Tak on má to odpružení celkem v pohodě, ten Jeep, takže v pohodě. Akorát trošku kolísá rychlost, no. Tak, jsme na konci. A podíváme se, co tady je dál. Jasně, to je něco podobného. OK. Co je třeba tam tu nahoře? To mě zajímá. Tak se rozjedem a vyjedem tam. OK, tak tady nic není, aha. To jsem si měl zbytečně, nebo počkat, já mám taky pocit, že nad tím ještě něco bylo. Nebo ne? Ne, tak tady nebylo nic, nebo to bylo na druhou stranu, že jo. Jo, tamhle to bylo, jo, pod tím. Respawní se, tak. Mně se líbí ty židle, to je ta židle, jak to je takový tvar židle, jak já mám tady, jak... No, to moje herní, no, který teď já sedím, jeď! Jo, dal jsem to, super, a jdem si tady spavnout nějaký trošku jiný auto. OK, tak jsem zdravý, co udělá tohle. OK, zatím jsme dojeli sem a uvidíme, kam to vede dál. Tak jedeme a zjistíme, kam to vede. Tak schválně, kam to povede. Teď jsem zvědavej. A hopla. A bum. Tady si myslím, že kdybychom dopadli na kola, tak jsme definitivně i tak mrtví. OK, dobře, ale pro dnešní video to bude všechno. Pokud se vám video líbilo, neváhejte dát like. Pokud chcete být informovaní o dalším tvorbě, tak dejte odběr. Dole v popisku videa máte odkaz na vedrho videa tady z té hry. A taky dole v popisku videa máte rozebraný, co všechno používám na nahrávání a tak dále. Já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Loučím se a ahoj!